v epicentru dvou obrovských kríz. První je krize klimatická, druhá je krize energetická. Naše vláda místo řešit příčinu problému se soustředuje na falešná řešení. Potřebujeme, aby se pro naši vládu staly obnovitelné zdroje prioritou. Aktivisti a aktivistky Greenpeace dnes vytvořili obrovské slunce, které znázorňuje tyto obnovitelná řešení. Obnovitelné zdroje jsou totiž cestou k naší zelené a udržitelné budoucnosti.